Tak, ako to vyzerá momentálne? Vyzerá to tak, že pôjdeme... Kámo, ťažko říct. Počkej, robot. Robota. Ja chci robota. Hele, kamarádi, ja chci robota. Nevím proč, ale chci robota. Jen tak z nudy. Počkej. Robot je úplne niekde inde. Nejaký kokot. Najebanej, ožralej. Svetovanej. Ukáž, ako to vyzerá tady uprostred. Už tam vlítnu. Nice. Dívej, co uděláme. Toto uděláme. Ty vogo. Ne. Počkej, tak takhle ne. Ne, to nic, to ničem, to je naprd. To je naprd tak to tady střílet. To nic nemám. Počkej, ten robot. Nice. Tady. Počkej, robot. Tak to asi nic, no kamarádi. Tak to asi nic, to je po mne už. To je po mne, no, to je ztracené. Já s písničkou si jdu jako ten ptáček. Dáme si taneček. Dáme si ploužáček. Taneček, ploužáček. Levá, pravá strana Bratislavy. Uherský Brod, Kroměříž, yeah. Tak, kam polezeme? Do Lazy? Naše oblíbené Lazy? Tak počkej, kamo, ako to vyzerá teď? Počkej, počkej, něco vytěžíme, klasika, že jo, něco vytěžíme. To je ta klasika, helikopter, helikopter, který má virus. Sedím rovně, vyhovuje mi to. No, mi to nevyhovuje. Kámo, já nevím vůbec, já absolutně nevím. Absolutně nevím. Levá pravá strana Bratislavy. Helikopter, helikopter. Mám černé brýle, šokující. Tady taky nic, jak vidím. Už tady asi nic, kamarádi, no, bohužel. To jako, jako to vyzerá momentálně, to nevím. Proč to hoří, ukáž. Aha. Jo, to vybuchuje. Tak to potom jo. Se nevěděl, že to vybuchuje. Počkej. Big Shield. Ten si vezmu. Ten potřebuju zrovna. Mám rád bylinky. Helikopter, helikopter. Počkej, kámo, hlavně nepřejeď. Zbytečně, ty vogo, ty daca na pecem. Tačumíš, tačumíš. Cože? Cože? Zase mě zabili. To je možný. Pochopil jsem, že absolutně nezvládám Fortnite. Absolutně ne. A jsem z toho velice, ale velice smutný. Že mě furt zabíjejí. Bohužel. Kamarádi, já nevím. Jedna. Tady nic. Nice. Takže tady asi kámo nic, no jak vidím. To je prostě peklo. To je zkrátka peklo na zemi. Červíček. Máte rady červy? Podle mě asi jo, že? Tak. Ako to vyzerá momentálně? Momentálně nijak. Momentálně to vyzerá takto nejspíš. Podle mě. Tady nič. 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 Piranha? Piranha? Počkej, to sú aké peníze. Nejaké money. Money, money, cash, cash. Milióny, tady, ukáž. Kde to je? Tady niekde. Môže byť tady. Nic tu není. To sú dacani, nic tu není. Seš démon? Nebo debil? Seš debil nebo debil? Debil nebo debil? Měkej nebo tvrdej? Obojí je správně. Tady je čo? Nič. Sifon 2. Nice. Tady asi nic nebude podle mě. Počkej, tam jsem někoho viděl? To nic. Nice. Jsi zlezený, jo?
Ty vole, či mi nezabij, kamo. Chybělo kousek a zabil by mě. Ty mě nevidí, nebo co? Nice. Nevím. Mám 3 killy, to je hlavní. Amo, to je superové, že? Jsem ohromen. A je šečko! Ty vole! Já si prdel jsem je, nebo co? Š. No, kámo, je to špatně nastavené, podle mě, no. Je to prostě naprd nastavené. Lepší už to nebude, asi, podle mě. Ne. Lepší už to nebude. A když jo, tak. Ťažko o tým hovorit teraz, hej. Ah, to si mám v prdeli, nevím co. Nice, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak. Boom. Yes. Jsou dobrý. Jsi hráč nebo sráč? Tak, momentos. Jako to vyzerá momentálně? Momentálně to vyzerá tak, že půjdu sem do baráčku. A tam uvidím, no. Počítače rozbité. Tady všechno rozbité, kamarádi, všechno rozbité. Počkej, co vyměníme? Medkit. Ha, počkej, to někdo je. To někdo je. Kdo tu je? Kdo tady je? Nikdo? Cože? Nebudu hrát sama Fortnite, už to pochopte, boys a girls a guys. Jo, prostě nebudu hrát sama Fortnite. Teďka ne. Slepička, myš. Asi nic, no, podle mě. Škrabu se v nosu. Je mi to velice, ale velice příjemné. Tak, kam půjdeme? Co já vím, kam půjdeme? Počkej. Do zóny půjdeme. Kam jinam? Do zóny půjdeme. Vlkodlak tady, ví je? Ví, dacani. Jej za mnou, jo? Jej za mnou. Nice. Byli hodně, ale hodně nebezpeční. Stará pračka, lednička. Všechno máme. Všechno máme. Magor na hlavu. Je to možný. Ečky, to si vezmu Big Shield. To potřebuju hlavně. To potřebuju, no. To je to nejdůležitější, co potřebuju, Big Shield, momentálně teraz, teď, hej. Virus? Tak, ako to vyzerá momentálně? Kam půjdeme? Nice. Píchnem tě to do svalu a potom se podíváme, jako to vyzerá. Tak hele, mám 4 killy, momentálně. Momentálně, to vypadá dobře. A pokud bude win, tak budu velice, ale velice spokojený. Když ne, tak se poseru. Pro nějaké bláboli. Mám level 54. Sice je to slabé, jo, ale mě to stačí, mě to vyhovuje, nejsem nějaký expert, abych měl ty vole tam level 200. Víš, ne? Level kamo 200 je pro mě hodně silné. To už jsou ajťáci. Nebo dokonce 250 level. To je úplně šílené, level 250, kámo. Momentálně, tak. Moment, takže já jsem šel co dobu špatně, jo? Já jsem šel naopak, co dobu. Já jsem kokot. Ty jo, já jsem zabije, tak je po mně. Ty, ta co? Kurva, vole! Chybělo málo, chybělo fakt málo. Ty kokot. Tak to je v prdeli. Kamarádi.